Krásný dobrý den, milí posluchači, vítáme vás u podcastu, který natáčíme pro účely konference Ryba smrdí od hlavy, která se bude konat 21. listopadu v Brně. Mým hostem je František Školník, dlouholetý obchodník, který je náhodou taky zastupující obchodník ve firmě Imper, která je partnerem této konference. Františku, vítejte tady. Dobrý den. Já vás moc vítám a doufám, že nejenom to bude velmi inspirativní obchodní povídání nebo povídání o obchodu, ale že si z toho i posluchači odnesou nějaké tipy a rady, co třeba v obchodě zlepšit. Já zmíním, že vás i na konferenci můžou pozdravit a nebudete tam jenom vy, ale celá firma Imper. No, budeme tam 3. Budete tam 97 lidí tam nebude. Já věřím, že i to bude dostačující. A Imper jako takový se zaměřuje na růst firem, pomáhá manažerům lépe cílit a zkrátka i ten obchod posouvat dále a výše. Když byste měli ještě představit Imper jako takový, tak co je jeho gro? V čem přesně pomáhá jinak než třeba jiné firmy? Data. Imper není firma, která by jako učila obchodníky prodávat a manažery řídit firmy, to vůbec ne, tam my se vůbec jako nehrabeme. My děláme data, datové nástroje, takže my říkáme, ať už obchodníkům, manažerům, prostě firmám obecně v B2B sektoru, komu mají prodávat, s kým mají podnikat. Protože jako na trhu je spousta firm, kteří říkají, jak máte prodávat, jak máte podnikat. My říkáme, že to je skvělý, to dělejte a ještě je důležité vědět komu. Takže máme datové nástroje, na základě kterých potom jako ten obchod a to podnikání se tak nějak jako o něco líp dělá. Skvělý. Vaše cesta vlastně začala už v roce 2007. To je úžasný, že už tak dlouho jste obchodníkem a prošel jste si i dalšími věcmi a nakonec skončil v Imperu. Když byste měl vypíchnout to nejzajímavější, co pro vás byla největší zkušenost za vaši zatím kariéru? Já mám 3 takový jako kariérní milníky. Ten první kariérní milník můj byl od roku 2009 do roku 2012, kdy jsem vlastně na základě první obchodní zkušenosti, kdy jsem pracoval pro firmu, která zastupovala Citibank, to byla jako velká jako prodej kreditních karet v České republice, a pak jsem od roku 2009 do roku 2012 firmu spoluvlastnil, která tu distribuci dělala, to jako je ohromný příběh, tak to byla veliká zkušenost, protože to jako najednou pro 21letého kluka jsem byl v situaci, kdy jsme měli prostě 17 poboček po České republice a v každé pobočce, v každém městě z těch 17 prostě na obchodní centra, kde se distribuovaly ty kreditní karty a dělali jsme 1000 kreditních karet denně v prodeji pro Citibank, to bylo jako neskutečný. Tak to mě dalo jako hrozně moc, jo, samozřejmě, z pohledu ať už jako práce s lidma, z pohledu komunikace s firmou velikosti tehdy Citibank, takže jsem si myslím jako přestal tak nějak bát lidí. To bylo jako super. No potom, co byla druhý můj milník, tak je zrod agentury Direction v roce 2017 marketingový, tak tam jsem se vrátil k tomu, co jsem i vlastně dělal ve škole, tak to bylo jako skvělý a do dneška to funguje, tak to je jako bezvadná věc, obrovský milník. No a Imper je jako obrovitánská věc, protože od roku 2023 spolupracuji s Imperem a ta spolupráce je nádherná, ohromná a hlavně jako do mýho života vstoupily data najednou, jo, což je jako neskutečný, že člověk jako kolikrát ten obchod dělá na základě pocitu, na základě doporučení od někoho jiného, jak to dělat, no a pak je ta druhá vlastně celá strana té činnosti a to jsou ty data. To je jako to, jak ten trh skutečně vypadá, jak skutečně vypadá firma vevnitř. To znamená, když jdete do firmy něco prodávat, tak vás možná jako zajímá, kdo tu firmu vlastní, kolik má peněz, jaký má majetek, s kým obchoduje a tak dále a tak dále. A to je přesně, to jsou ty informace, které tomu trhu dává Imper a to je jako svět pro mě není jako byl dřív. Vy jste řekl hrozně skvělou věc, že by nás to jako zajímat mělo, ale reálně kolik obchodníků se připraví na obchodní jednání s takovýmhle know-how, že si tu firmu prolustrují takzvaně a jdou na tu schůzku opravdu se všemi informacemi a ví, na co se ptát. A ví, s kým mají tu čest. Já si vůbec jako neodhaduju předpokládat. Kdyby se to nenahrávalo, řekl bych nikdo, ale nechci nikoho urazit. Myslím si, že kdo nemá k dispozici data jako toho našeho formátu, tak se vlastně ani takhle připravit nemůže, protože může takhle. Pokud bude mít 2 schůzky za týden a skutečně té přípravě věnuje jako 2 dny, tak se na to připraví. Jo, protože bude muset, já nevím, pokud ho bude zajímat například, jaký má firma nakoupený auta v majetku, což si myslím, že jako je skvělá informace vědět, jako v jakých autech firma jezdí, jaký auto má majitel, jaký auto má jako zbytek firmy.
tak tu informaci teoreticky může získat, pokud stráví prostě hodně dlouhou dobu na chodbě ministerstva dopravy, tak my to máme v té aplikaci. Jo, a takovýhle jako dat tam je strašná spousta, takže myslím si, že, jako, že bez naší aplikace Merck se jako nedá na schůzku připravit tak jako s naší aplikací. Dobrá zpráva je, že 3000 firem musí používat a že ten obchod už je sofistikovanější. Ale určitě je tady potenciál ještě i pro další firmy, protože vy jste vlastně řekl, že umět prodávat je sice důležité, ale důležitější je vědět, komu prodávám. A není to jenom o tom připravit se na tu obchodní schůzku a vědět, s kým mám tu čest, ale i poznat blíže tu firmu a toho cílového zákazníka. Tak když bych se zeptala, co by měl ten správný obchodník skutečně udělat nebo skutečně i dělat a naopak, co neměl? Co vidíte v té praxi? Já si troufám, nebo neřekl bych, že důležitější, jestli jsem to řekl, tak bych to teďka rád teda jako vzal zpátky. Myslím, že to je stejně důležitý, ale že na to, komu prodávat, se často zapomíná. Jo, že prostě obchodníci pilujou tu dovednost, pilujou prostě řešení námitek a tak dále, tyhle ty všechny jako věci, které jsou extrémně důležitý, ale zapomínají na to, že když budou prostě prodávat jízdní kolo člověku, který neudrží prostě rovnováhu, tak můžou být skvěle argumentačně vybavený, ale když on ten člověk neumí jezdit na kole, tak je to fakt jako mlácený prázdný slámy. A tam si myslím, že je dobrý mít i ty data, mít tu možnost prostě zjistit, kdo je cyklista, jemu prodat to kolo. Obecně si jako myslím, že to, že, a teď nevím, jestli odpovídám na otázku, možná mi zopakujte ten dotaz v rychlosti, jestli jsem neujel teďka, to bych nerad. Spíš, co by měl dělat vlastně ten správný obchodník? Jo, jasně. Zamyslet se, za kým vůbec jako s tím svým produktem jít. Já si myslím totiž, že to, že obchod je mnohdy vnímaný jako sprostý slovo, ať už pro lidi, kteří se mají obchodu věnovat, je to taková jako činnost, prostě, že vyhodí vás dveřma, vrátíte se oknem, kdo by to chtěl pro boha dělat, tak ze strany zákazníka, že zase ho někdo otravuje. Tak já si to doufám říct, že to právě proto, že ty obchodníci, obecně firmy, obchodní ředitele a tak dále, se nezamýšlí nad tím, komu ten jejich produkt opravdu přinese tu hodnotu. Tím pádem obchodník potom je v situaci, kdy jde prodávat prostě konvektomat do hotelu, která nemá restauraci. No a to není jako dobrý pocit ani pro něj, ani pro toho nákupčího toho hotelu. Takže to si myslím, že jako ta příprava nejen na schůzku, ale obecně jako na ten vstup na trh je prostě extrémně důležitá, protože pak třeba i tu práci budou lidi dělat jako rádi, protože nebudou vyhazovat těma dveřma tolik. Super. Mě by ještě právě zajímalo, když bychom ještě šli hlouběji do firmy, která má obchodní oddělení a má několik obchodníků, tak jak správně vést obchodní oddělení? Jak vlastně vést ty obchodníky, aby to bylo funkční? To není úplně můj aktuální obor, ale myslím si, že mám jako názor na to nějaký a ten názor je ten, že by manažer obchodního oddělení neměl zapomínat na to, že je manažer. Co tím chci říct? Mnohdy, a v Imperu teda je ta výhoda, že obchodní ředitel Imperu Ondra Sinek tohleto naštěstí, a zdravím Ondru, tohleto naštěstí jako si moc dobře uvědomuje a je to manažer týmu. Mnohdy totiž jako za mě se stává to, že manažer obchodu je člověk, který v té firmě vyrostl z obchodníka na manažera a najednou využívá ten tým jako takovou lidskou páku k tomu, aby prostě si jako vydělal peníze. Jo? A je to prostě lidská páka. To znamená, jako plňte plány vy, lenoši, nebo nedostanu výplatu. Taky jsem dělal to, co vy, a teď jsem jako něco víc. A to je strašně častý. Když to manažer za mě je člověk, který připravuje prostředí tomu svýmu týmu. A je úplně, jestli to obchodní manažer, anebo jestli je to prostě manažer rockové skupiny. Jo? Pak, když hudební skupina bude mít manažera, tak prací toho manažera je tu skupinu dostávat na koncerty, kam přijdou lidi, jo, dostávat jí do prostě, já nevím, do situace, že může vytvořit nějaký hezký album. Prostě umytá tu cestičku tomu svýmu jako svěřenci. A takhle by to za mě mělo fungovat i jako z pozice manažera ve firmě a speciálně z pozice obchodního manažera. Prostě připravovat to prostředí pro ten svůj tým, pro ty obchodníky, aby oni mohli excelovat v té svojí práci. Když bychom zabředli do té formy odměňování obchodníků, přijde vám provizní systém férový? Jak kdy? Pro mě třeba jo, já to miluju. Nemám tady úplně rád slovo provize. To je pravda, že provize ve mně evokuje něco jako co zbyde a to si jako vem milý obchodníku. Nedej bože, když ještě funguje někde typicky to, já nevím, že pojišťovnictví a takže teď jako ti obchodníku ty peníze tu provizi dáme a kdyby náhodou nás přetlačila konkurenci, tak nám ji zase vrátíš.
Takže to je jako to, ale ta variabilní složka si myslím, že jako je strašně důležitá, protože obchodník je motivovaný penězma. Kdo říká, že ne, tak lže. Prostě je. Odjakživa ta práce je, nebo ví se o té práci, když tomu člověk bude dobrý, tak si prostě vydělá hezký peníze. Takže obchodník si na ty peníze chce šáhnout. Zároveň si nemyslím, že je správný třeba u juniorního obchodníka mu dávat jenom tu provizi, řekněme, tu variabilní složku, protože ten člověk prostě schoří. Ale pokud jsem ve firmě, která už má ten trh nějak jako přečtený, mám tomu obchodníkovi skutečně něco nabídnout, mám dobře zpracovaný ten proces té adaptace toho obchodníka a najmu si obchodníka, který už je, řekněme, seniorní, prostě profesionál, tak tam si myslím, že je naprosto v pohodě, aby se pracovalo s nějakou, ať tomu říkám, provize, podíl, cokoliv. Já osobně to mám hrozně rád, jo, jako pracovat takhle, protože prostě mi to přijde nejvíc, jako procent to mi přijde nejvíc korektní jako způsob odměny. Ale kdybych teďka začínal v obchodě, tak bych asi jako nechtěl se stresovat jako tím, jestli příští měsíc dostanu nějaký peníze nebo ne. A zase si myslím, že to má své důvody, proč to takhle je nastavený, ale to by bylo nadlouho, protože to je velmi často tak nastavený. Jasně, je potřeba rozlišovat juniorního a seniorního obchodníka, skvělý. My jsme se ještě bavili, že obchodník může být někdy i prodavač, tak když bychom se zeptali takhle, jaký je rozdíl mezi obchodníkem a prodavačem, nebo pro vás, jak to vnímáte? Tak já to tak jako z legrace říkám vždycky, že jsem prodavač, protože nevím, mi to prostě přijde vtipný, tak to říkám, že se živím jako prodavač. Vždycky tak jako odzbrojí všechny. Přijde mi to lepší, než říkat, že je člověk, já nevím, nějaký konzultant, tady prostě speciální, prodávám. Ale jako prodavač si myslím, že je člověk, který dělá, ať už je to pultový prodej, nebo prostě pracuje. Asi to tak, jako kdybych to měl vážně, tak prodavač je člověk, který se stojí za pultem, nebo je v nějakém jako showroomu, chodí mu tam lidi a on prodává tu věc nějakou. Jo, obchodník a ta věc má pevnou cenu, zákazník prostě přichází si koupit mikrofon, tak jsem prodavač prostě v obchodě, která jí prodává audiotechniku. Obchodník si myslím, že je člověk, který už může obchodovat, neboli vymýšlet pro toho zákazníka lomeno klienta nějaký speciální nebo jako řešení přímo pro ně na míru za prvý a má i možnost operovat s cenou. To si myslím, že je jako extrémně důležitý. Prostě obchoduje. Jo, když půjdete do Egypta, tak tam jsou všichni obchodníci. To je pravda. Jo, ale na letišti v Praze jsou všichni prodavači. Krásné přirovnání. A závěrečná otázka. Proč si myslíte, že obchod je pro spoustu lidí sprosté slovo? Tak ono to jako bolí slyšet často, že vás nikdo nechce. Jako jo. To prostě, jako člověk si to velmi často bere osobně, tak proto si myslím, že to je sprostý slovo, ale když se vrátím jako vlastně na začátek, no tak ono to, že ten obchodník často slýchá ne, tak je prostě proto, že nemá ty data k tomu, aby se dostal do firmy, která pravděpodobněji řekne ano. To je jedna věc. A druhá věc je ta, že my tady máme takový zlozvyk, takový přežitek z 90. let a my se prostě v Imperu s tím potkáváme hrozně často. A to je to, že firmy říkají, my chceme koupit databázi firem nebo kontaktů, kde budou kontakty na obchodní ředitele a tak dále, prostě mobilní čísla. To je to, co my těm obchodníkům chceme dát, aby oni mohli volat těm konkrétním lidem. A my říkáme, dobře, jako to není legální tohleto, a protože se tak pokoutně takový databáze prodávají a ty lidi na ty telefony fakt telefonujou, no tak se potkávají samozřejmě s tím, že když někdo zavolá tedy ředitele, vytáhne ho prostě z jednání, tak ten ředitel nemá dobrou náladu, pošle toho obchodníka někam a on už má ten strach z toho telefonování. My říkáme prostě respektujme to, jak je to nastavený. Firmy uvádějí kontakty veřejný, na kterých chtějí být kontaktovány, a jsou to e-maily, telefony. Když někdo chce být kontaktovaný sám, uvádí to většinou na LinkedInu. Tady ty data my tomu trhu dáváme jako Imper a říkáme prostě dělejte tu práci správně. Vyberte si firmu, do které chcete jít, protože víte proč a víte, co jí máte nabídnout. Zavolejte na to telefonní číslo, na kterým si ta firma přeje, abyste jí zavolali. Na tom není nic špatného. A prokousejte se tou jako korektní cestou k tomu rozhodovateli, nechte prostě tu firmu pracovat tak, jak ona chce, aby vás pustila k tomu rozhodovateli, pak, když vaše řešení dává smysl. Pak je to jako hezký, ale když samozřejmě budu pálit na telefonní čísla, který jsem někde od někoho na černo nakoupil, tak cítím, že dělám něco jako špatného. To studené navolávání zkrátka někdy úplně nefunguje. No jasně. A je potřeba si toho klienta zahřát maličko, aby byl svolný diskutovat a obchodovat posléze. Jo. Skvělé. Oni vás všichni najdou na konferenci Ryba smrdí od hlavy a s čím jim můžete případně pomoci na stánku? Co tam budete s kolegy řešit, s čím můžete pomoci? Se zlepšením
prodeje skrze datový nástroje. To je vlastně to jako ono. Je to se zvýšením prodeje té správné cílové skupině. Takže i najít tu cílovku a no jasně, ano, my jsme jako schopní, nebo náš klient, který jako koupí licenci do našich nástrojů, tak je schopný skutečně jako během 1 minuty si vyfiltrovat všechny firmy, které prodávají prostě audiotechniku v rádiusu 5 kilometrů od adresy, kde teďka sedíme. To je jako docela fajn. Vlastně je to i důvod, proč my teďka Imper mimochodem rebrandujeme, což možná už na konferenci bude i vidět. Na konferenci na Digifestu týden zpátky jsme to jako oznamovali. Takže naše 2 nástroje aktuální, což je nástroj Merk a nástroj Leady. Leady je nástroj, který vám ukazuje, který firmy chodí po vašem webu, to je taky jako skvělý. Tak tohleto celé se v příštím roce spojí a celý to rebranduje na SalesKit. A my tím vlastně říkáme, že ten SalesKit náš je to jediný, co obchodník skutečně jako potřebuje ke své práci, nebo jediný, to jako hlavně potřebuje ke své práci a máme takovou neskrytou touhu, aby se jednou stalo to, že obchodníci budou mít ve svém CVčku napsáno, že umí nebo neumí pracovat se SalesKitem. Úžasné. Tudy já vám přeju, ať se to tak stane, ať skutečně SalesKit budoucí bude tím nástrojem, který budou všichni obchodníci používat. Přeju vám moc štěstí a úspěchu v další obchodní kariéře a doufám, že spoustu posluchačů vás potká na konferenci. Díky moc za rozhovor. Se. Mějte se pěkně. Děkuji. Mějte se krásně, posluchači, a my se na vás budeme zase těšit u dalšího podcastu.